tak drze čtu svojí tváře ve stínu stromu, co se kloní. Bez studu, bez urážek na tvé dece, která létem voní. Slova plynou, noc usíná a nad námi se rozednívá. Jedna mysl, jedno tělo, čas zastavit, teď by to chtělo. Raní rosou oba nazí, bílou mlhu doprovází naše touhy a také splíny. A kroky měří na vteřiny, oči vlhnou, rty ticho krájí. Já cizincem ve tvém kraji, který bloudí, ztrácí cestu. Tak už řekni, hlavně nestůj. Noc hříšná zve své stíny a vítá bledý měsíc ze slonoviny, který skládá verše plné mýtů o hvězdách bez soucitu. A já sám nevím, kde vlastně začít. Tak zkus mě, ženo, popotlačit a zůstaň se mnou už jen pro ten pocit, že nejsi sama v černé noci. Co nehlídáš, vždy se zkazí, pak zklamání, které mrazí. Tak se ztrácíš, kde jsi v davu. Vůbec si s tím nelám hlavu, měsíc sám, tak dva si hrají. Já cizincem ve tvém kraji zaháním tvoje stíny a skryté známky kocoviny. Noc si hraje a den se dusí. Nadechni se, když už musíš. Natáhni ruce a pojď ke mně. Zlehka, tiše, hlavně jemně.